tečkou za letošní track trialovou sezónou bylo ukázkové ježdění na akci Autoshow Praha 2010. Chtěl bych vám říct pár takových organizačních věcí. Takže za prvé, sešli jsme se tady, aby jsme pobavili lidi. To znamená, je to všechno v klidu, v pohodě, žádný takový, aby se náhodou někomu něco přihodilo. Dávejte pozor na lidi, kteří budou stát se tím, hlavně tady kolem tím rytí, protože tam s vámi jsou takové zbožní věci. Takže to je. Jak byste zhodnotil letošní sezónu? Nikdo mě nechce svést, nikdo mě nemá rád, prostě stojí letošní sezóna, stojí. Jak se na vás Prague Trial letos podepsal? Vzala vám letošní sezóna něco? Vzala mě úplně všechno, vzala mě soukromí, vzala mě rodinu, vzala mě pládí, vzala mě všechny vlast a všechnu rána na silnici ze sklepa, vzala mě zdraví, vzala mě soudnost, všechny moje kamarádky, přítelkyně a taky mě vzala všechny moje kamarády, protože vy jste jen.